Jak si můžu dát život zpátky dokupy? Hele, mě osobně nejvíc pomohlo si zřídit spánkový režim. Sakra, urážky nepomáhají. Jen jsem vzal ze špatného konce. Podporuj se. Tu bakalářku zvládneš taky. Protože chci. Čas si spravit život. Kámo, dokázal jsem to. Spravil jsem si spánkový režim. Ahoj. To moc rád slyším. A co máš v plánu dál? No, přemýšlel jsem, že bych začal cvičit, víš co, abych byl trochu víc fit a podobně. A neměl bys náhodou nějaký tipy nebo tak něco? Popravdě v tomhle já se za stolik nevyznám, ale mám kamaráda, co se o to zajímá. Ukaž, dám ti na něho kontakt a už se nějak domluvíte. Nemůžeš ho minout, byl to ten největší chlap ve fitku. Vypadá to, že tohle je ono. Snad to nebude stejný hajzl jako ti svalovci z Cailu. No, to bude on. Ahoj. Nazdar, příteli, tebe jsem tu ještě neviděl. Co pak bys rád? Páni, to je ale veselá kopa. No, dostal jsem tebe kontakt od, tyjo, já ani neznám jeho jméno. Prostě mi bylo řečeno, že bys mohl pomoct být víc fit, nebo tak něco. Šlo by to? No jasně, že by to šlo, a rád. Jen mě řekni, co chceš dělat. Kardio, crossfit, nebo snad kalisteniku. Vychází z tebe hodně vtipná slova. Je mi to jasný. Ale doporučím ti se nejdřív zajít na procházku do lesa. Budeš na čerstvém vzduchu, na sluníčku, provětráš se, srovnáš si to v hlavě a pak se za mnou stav. Jo, tak jo, určitě. Já děkuju za radu a jdu teda hledat ten les. To bylo ale fofr. No, když sluníčko tu teda moc není. Co je to tamhleto? Nějaký hmyz? Já! Proč mě podáš plnej hmyze? Štěstí, že vymíráte, hovada blbá! To bylo otravný, ale naštěstí už ježišmarja, kolik toho hmyzu tady je. Chcípni! A ty nevím, co seš za druh, ale taky mě štveš. Konečně klid. Dobře. Uznávám, že když tu není žádná havěť, tak to celkem ujde. To je hříbek? To je asi moc rád natrhal, to je pecka. Ale tohle už pecka není. Já jsem nešťastný. Zkusím asi jinou část lesa. Po mně asi všechno, co tu žije! Pomoc! Řekl bych, že se mi z toho věčného zdrhání zlepšila kondička. Ale tohle už nikdy víc. Tady na ty rozhledně by snad žádný hmyz být nemusel, ne? Ten se drží dole, kde jsou kytky a podobný nesmysly a... můj bože. To je... nádhera. Tak krásného motýla jsem ještě neviděl. To je fakt... A dost. Kde je ten zmetek? Mám pro něho pár slov. Považ si někam jít, ty vole. Chraň tě Bůh, ať si v tom fitku. Poslyš, vole, ta rada, co jsi mi dal. Dobrý bože, co se ti stalo? Vypadáš, jako by jsi spadl do kopřiv. Ne? To ten debilní hmyz, o který jsi mi nic neřekl. A navíc mám dojem, že mám malárii. Už chápu. Ty se prostě bojíš hmyzu. Heleď se, procházka lesem je fakt geniální způsob, jak se ponořit do hlubin svý duše a srovnat si všechny nejasnosti. Byla by škoda, kdyby ses o to připravil kvůli nějaký blbý fobii. Jestli mě kecáš. Ale prd kecám, jsi silnější než si myslíš, uvidíš. A teď, schutí do toho. No, já ti dám schutí do toho. Co když půjdu tuďma? Buď to bude lepší, nebo chcípnu. Tyjo, zatím nikde žádný hmyz? Asi jsem udělal fakt dobře, když jsem šel tudy, jo, můj bože, ne toho týpka, já si pamatuju! Asi se moje slova tenkrát fakt dotkla, když si mě pamatuje. Já se vám omlouvám! Byl jsem blbec, že jsem vám řekl takovou ošklivou věc, ale co takhle zakopat válečnou sekeru? Oba jsme rozumní lidi, přece se nemusíme hned porvat. Dobrý. Komplimenty na tyhle lidi zabírají. Já můžu pokračovat v procházce. Takže jak to říkal, do hlubin duše. Do hlubin duše. Do hlubin duše. Nečekal jsem, že ta cesta bude doslovná. To do těch hlubin jedu výtahem?
Zdá se, že hmyz v mé mysli je ještě hnusnější. Nech mě bejč, nejde. A ty mi taky uhni. Můj ty bože, to je snad hřích proti přírodě. Možná, že když se kolem něho proplížím, tak si mě nevšimne. Co je to tu? Nějaké posílení mysli? Oh. Fajn, budu bojovat. Ten hmyz se mě určitě bojí víc než já jeho. Navíc je pro nás důležitý, protože pomáhá přírodě, tudíž je iracionální se ho jakkoliv bát. Ani? Asi jsem překonal strach z hmyzu? Tak já jdu teda asi dál, no. Ale je to teda dost hnusný. Chápu, proč sem nikdy nechodím. Vypadá to, že se do té duše musím ponořit fakt hluboko. Hop, hop, hop. Tak, ať už si moc srovnat cokoliv, věřím, že to bude tamhle. Nějak se mi to tady nechce líbit. Nechutný. Tak schválně. Fuj, co to je? Já myslím, že už se hmyzu nebojí a... Tak teď mám silně smíšený pocity. Popravdě vůbec netuším, co o mě tahle manifestace strachu vypovídá. Tak pojď ty zmetku, já už se tě nebojím. OK, odváháme celkem k prdu. Čas na starou dobrou taktiku. A víš, že seš aj docela roztomilý? No jo, tolik malinkatých kukadel, to je prostě jak sežrání. A to hebké chlupatoučké tělíčko, ňu. Jsi takovej mazlíkovej drobeček. Já ani nevím, proč jsem se tě bál. Pojď ke mně, ty ňufíku je. Ten hmyz furt bodá. Zase se uklidíme, jo? Budeme si držet bezpečný odstup a... Nezabíjej mě! Já to s tebou myslel dobře, ale tak jestli se chceš prát, máš to mít! Hnusní netvoři. Teď už mě před procházkou v lese nezastavíte.